připraveni. Karin, je to na tvé znamení, můžeš začít. Oni tak říkali ráno, když jí měli jako štěně, ale Emilie a... Ale máš koukejte. No, to jsou to výbory. Já mám Takže i Karin je na svých prvních frisbee závodech. Jinak kdo dělá agility, určitě zná Karin z agility závodu. Prosím, aby se připravila Dana z Medy. Bude 30 vteřin. A ona to měla nakonec, nebo ne? Ten výskok, ne. Já ho taky mám tak když jsem to poznal, tak si to taky, ale v tu chvíli, ona si vydá na něj, to prostě já zapnu a 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, konec.